A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych s velkou úctou pozval našeho prvního hosta, kterým je paní Luba Skořepová. Paní Lubo Skořepová, děkujeme, že jste byla tak laskavá, přišla jste k nám a dovolte, abych vám v úvodu pogratuloval k vašim krásným 90. narozeninám. Tohle je pravej šampus, ale to není ještě nic proti tomu, co tu mám jako hlavní dárek. Ten nám pomohl připravit pan Richard Hrádek. Ježiš, co to bude? A to je prosím pěkně tohle. To jste ještě neměla takovou dobrotu. Víte co? To je pro mě tak na půl roku, to ještě budu muset tady bejt. My vám s tím pomůžeme potom po pořadu. Dobře. A my jsme tam dali to číslo jako 9-0, že to je velká výhra. Aha. 9-0. Jo, jo, jo. No ale jestli chcete ochutnat hned. Ne, já si počkám. Jo, tak já to zatím sfouknu, bylo by škoda kvůli tomu zapálit divadlo. Jo. Nebo sfouknete to vy. Co? To je váš dor, tak kdybyste to sfoukla vy. Já to A co bude, když to sfouknu? Nic, než si připijeme. Na vaše zdraví. No to jo. Tak. Tak na vaše zdraví. A potom, když byste byla tak hodná, sfoukla to. A musí se mě to povést, že jo? Nemusí. Ne. Krásný. Já tady mám dneska takový pokojíček celý. No, ale teď tady mám něco, co s vámi taky souvisí a myslím si, že pro lidi to bude docela překvapivé. A to je váš poslední kalendář. No. Pro rok 2014. No. Který jste teďko čerstvě připravila. No. Ale to vy neděláte každý rok, že ne? Ne. To moje přítelkyně fotografka chtěla uctít ty mý 90. No, to je krásný nápad. Tak si vymyslela něco takového. Já nevím, co to je. Není to normální kalendář. No, je to krásný kalendář. K 90. nám je úplně obdivuhodný. No a jak dlouho jste to dělali? No, takových půl roku. Půl roku. My jsme vlastně nevěděli, jaký bude. Jo, to jsem řídím na motorce. Na motorce, ano, tohle ano. Ono je to takový, my jsme si to dlouho nepřipravovali. Ona dostala takový malej nápad, jen malej, a já jsem u toho byla a taky jsem měla malej taky nápad. A ty dva malý pak udělali? Ty dva malý udělali větší a nevěděli jsme vůbec, jak to dopadne. Já jsem si v duchu myslela, to bude něco jako Dada. Jo.
jako že to zdánlivě nesouvisí spolu, mm-hmm. jo, protože tam jsou takový kostýmy nádherný, těch, jak se jmenou, hippies, nebo... No to je jedno, těhle těch, jedno, no. Tyhle ty. A já zase stařena, stará, a když mě oni do toho oblíknou, že to bude takový zvláštní, takový úplně obrácený, a zase na druhé straně jsem potom napsala takový glosky, a s těma gloskama je to takový ještě zase, jako, já nevím, filozofický, nebo... My jsme mohli být příbuzní, to víte. No, trošku to vím. No, protože vy jste byla první žena... Pepika Péra. Pepika Péra. To oni už netušejí nikdo. No, tamhle to je jeho vnuk. Kerej? Tamhle ten. Jo. No, ale... Ale to oni už nemůžou pamatovat. To nevadí, že? Ale že jste byla vlastně první manželka Josefa, že jo? První jsem byla. No, první, no. Což bylo... Pak byla... Jo, vy je chcete probrat i Josefovi? No, těch je pět. Nebo čtyři. Čtyři jenom. Já jsem blbej. Ale to už já jsem jako byla rozvedena. No já vím, no ale tak a to pořadí. Co? To pořadí znáte? No pořadí... První, ne, pořadí. Kerry. Jo, pořadí. No první vy. A já normálně slyším, jo, no, ale pořadí a pořadí to už je skoro stejný. No já blbě stejný. Mluvím, no. No. Ale první jste byla vy. Já. Druhá. Druhá byla... no už ani nepamatuju. A to bylo to? Jiřina Genzerová, ne? Jiřina Genzerová, byla druhá, už je šerej dávno věc. No ne, ale byla, ne? No to byla, druhá, byla, no. Byla. Třetí? No a třetí, to byla, něco s váma to bylo. Hanka. Hanka. No ale tu on si nevzal právě. Jo, tu on si nevzal. No. No, ale je už to hrozně dlouho. Je. Mně to připadá, že to byl jiný věk. Jiný věk? Že to byl, že jsem žila život jeden, mm-hmm. pak přišel prostředek, mm-hmm. ten mě úplně utek. Jo. To vůbec nepamatuju, že bych žila. Počkejte, čili pamatujete dětství, jo? Dětství to jo, to nejvíc. To je to první. To je to první. Pak je prostředek, ten pak začíná ten, asi kdy? No tak já nevím, tak v nějakých... 40. Ve 40 začíná prostředek. Ve 40 prostředek. Začíná to druhý. To si nepamatuju. A když se koukám na ty fotky z té doby, mm-hmm. já tu paní nemůžu poznat. Vůbec. No a pak teda si pamatujete třetí část. Pak to v tom jsem. Mm-hmm. V tom jsem, ale už dlouho. Už dlouho. A teď je důležitý od kdy, protože kdybyste to měla od 40, tak vlastně máme jenom dvě ty části. Ne. Ne? Pak ten střed, takový šedivější, jo. Ten byl dost dlouhý. Mm-hmm. To jsem si moc neužila toho života. A čekala jsem pořád, že něco přijde. A ona přišla to stáří. Jo. No a to stáří prostě bylo velmi zajímavý. Jo. I když jako ne na pořád. Jako. Ono to začne být zajímavý a pak už to tak jako není dál. A pak už to tak nebaví. Jako. No, tak jak člověk se vynasnaží, že jo. A vy jste často byla obsazovaná do takových těch kořenářek různých, že jo, takových zvláštních? No tady tohle ale není. Ne, ale jinak v televizi a ve filmu jste mývala často takový... No, protože já jsem měla snědou pleť a ty režiséři jsou pohodlní a viděli tady snědou pleť, jo, a hned už jsem hrála kořenářku nebo vílu v penzi nebo něco takového. Hned. Vílu v penzi, jo. Kvůli ty pleti. A představte si, že jsem takhle vylezla z maminčina bříška už hnědá. A přitom... A mně nepřijdete zas tak hnědá. No teď nejsem hnědá, prosím vás, tady je takovýhle světlo. A to byste měl vidět na světle. Jako ve dne. Jak jsem hnědá. No ale vlastně, že jsem takhle brácha bílej, segra bílá, maminka bílá. Takže... No tatínek je důležitý. Ale... No,
ono to vypadalo, že by tatínek mohl podezírat maminku, ale ne. Ne, nepodezíral. Ona byla hrozně do něj zamilovaná. Ale převtělení to bylo. Převtělení no to já, bylo? No já, že tady, promiňte, že o tom začínám. Ne, mě to nevadí. Nevadí ne, to. Vůbec. Takže jednou, jak jsem dělala ty hermetické vědy, jo. Hermetické vědy, to já vůbec neznám. No to jsou takový tajný vědy. Jo. To bylo za totality, ještě jsme se museli skrývat. A jak jste se skrývali? No v bytě. V bytě. Že jste jako nikomu neříkali, že to děláte. Neřekli a zavřeli jsme se na klíč právě. A teďka jednou, to jsme dělali všecko možný, a jednou tam přišel takový jeden hypnotizér s médiem. A my jsme asi tři a že nám řeknou minulý životy. Aha. Tak já jsem byla proto samozřejmě. No bodeď. No a taky jednou, že jsem byla klanečka slunci v kamenné době, že jsem žila v takové děuře a každý den ráno jsem musela odvalovat těžký balvan. No, a to jsem si říkala, to platí, to je dobrý, já jsem vždycky milovala slunce. Jo. A tak. Potom, že jsem byla na východě někde tanečnice, to taky, já jsem absolvovala taneční školu v Náchodě. Mm-hmm. Jo. A taky, oni jsou snědý. Taky, jo. A třetí, že jsem byla nahoře u moře, jsem byla manželkou rybáře chudýho a měla jsem 12 dětí. A tohle on vám takhle řekl na večírku, každý, tohle, co jste tam byla, no to tři životy? Takhle tři životy. Tři životy. A víc už nechtěl. Nechtěl. Jako dozadu nechtěl, nebo dopředu? No, to víte, teď by se mi to šiklo, že jo. To, promiňte, já jen malinko jako ujedu. No to ujeďte. Že teďka se mi zdají takový sny. Já jsem vždycky byla na ty sny. Mm-hmm. Že jo, víte, o Daně Medřický a tak. Takový živý. Mm-hmm. A teď se mě dlouho nic jako nezdálo. Ale teď, poslední dobu, se mi zdají sny o úplně cizích lidech, který jsem v životě neviděla. A já s nima mluvím normálně, jakože znám. Tak si říkám, jestli už to nebude taky. Co myslíte? Nevím, mě jste vyděsila, protože já mám tyhle sny dlouho už. Jo? Já tam mám pořád cizí lidi ve snech a mluvím s nima normálně. Prosím. Jako bych je znal. No jo, ale já no, ale jsem... počkejte, vy jste mluvila o těch hermetických... Chcete se napít, prosím? Nebo chcete radši víno? Keraj šampus. To šampus je to. Ale vy jste mluvila o těch hermetických vědách, že jste se tomu věnovala, ale vy jste se věnovala pak i dalším vědám, ne? Vy jste na to vždycky byla trošku. Nebo vás to vždycky no, zajímalo? No hermetický, to je všecko takový. No to... ale co ještě jste dělala? Ještě kabalu jsem dělala. A to jste nějak rychle nechala, že jo? No, když mě jako umřeli ptáčkové takový, který jsem pěstovala, protože kabala je nauka o andělích. Aha. A jsem si to našla, co se má, jak se mají přitáhnout anděle. Jo. Já jsem je chtěla, aby se mnou nějak pohovořili a tak. A tak jsem si to v té knize našla, co se má udělat, tak jsem to udělala. No, a pak mě chcípli ty ptáčkové. A jaký ptáčkové? No, to byla ta andulka, byla ta, mluvila Erbena, recitovala. Jo, co jste měla doma? Doma jsem tak měla. V období, kdy jste dělala kabalu, oni pošli takhle? No, pošli. Jeden ulít, jo. No, tak to je pro něj dobrý, ale... Proč? Já jsem se o ně starala, že jo. No, ale svoboda. No jo, svoboda, pak teďka bych to neudělala. Vy jste někde zmiňovala, že jste se jako si zamilovala rychle. Rychle? No. No, tak vlastně jo. Zvlášť v mladším ještě věku. Mm. Tak když mě bylo takových 12, 13, to jsem byla... jsem byla hnedka zamilovaná. Jo. Prostě. Jen jsem se koukla a už to bylo. A taky to nebylo šťastný, co? No, tak oni se mě všichni nelíbili tak. Já jsem prostě měla ráda kluky, který mluvili pravdu. Dneska už bych to nenašla, že jo. To není. Ale
taky jsem neměla ráda, když měli moc chuť k jídlu. Jo, to jsem někde zaznamenala, no, to jsem... A proč vám to vadilo? Jakmile oni byli, vytáhli třeba na rande chleba s máslem, nebo tak, a teď s tou chutí oni to dlabali, tak to já jsem nemohla jako vidět. Tak záleží, jak to rande trvalo dlouho taky, jo? Když jste třeba byli celý den spolu, tak si mohl dát krajíc, ne? Ne, já už jen tohle udělal. A už jsem nechtěla příště hotovo? Na rande jít, jako. A vy jste třeba celý den nejedla teda, když jste byla třeba s takovýmhle klukem? Ale jo, to jsem jedla, ale já jsem měla radši takový ty, co snili. Jo. No já můžu snít, když se najím, tak můžu snít. No jo, to víš. Takže něco sníst a pak snít. No, ale tenkrát byly jako v módě takový ty, co prostě ty oči měly takový jako navlhlý. Jo. A prostě vzdychali a tak. To já vím, to bylo jinak. Tenkrát to vzdychání bylo důležité. No počkejte. Jak myslíte, že bylo důležité vzdychání? Jako, já vím jak, ale myslíte i při seznamování třeba? No, chvilku potom. Chvilku potom. A na příště, ještě, když by se dělal rande druhý, tak aby to už uměl. Teda to vzdychání. Co aby? To vzdychání. Aby uměl vzdychat. No. A jak, jako... Ne, co myslíte, to ne. Ne, co myslím, no, ale... Tenkrát to neuměli tak brzo, že jo? No, uměli, ale nevěděli, že to umějí tak brzo. No taky, nikdo je nepoučil pořádně. No, aha, jo. To byla jiná doba. Jiná doba. No řekněte mi, paní Lubo, co je teda podle vás důležitý třeba v tom životě? No, kdybych já si mohla poručit, jak by ten život měl vypadat, tak si myslím, že ty děti. Jo. Že ty děti určitě, ale když pánbu nedá někomu, tak si to musí nějak vynahradit. No, on má někdo děti a pak s nima není šťastný, protože oni třeba... Prej. Ale já si myslím, že oni špatně s těma dětma zacházeli. Od začátku zacházeli. Jo. Já jsem... Miluju děti, že jo. Kor, když jsem nemohla mít, a moc s nima dobře vycházím. A vidím, že by to šlo s nima. Luba Skořepová.